Holky a kluci, dámy a pánové, ahoj. Chtěl bych vám představit svoji novou knížku, která je hlavně pro děti. Jmenuje se Básničky pro vaše obrázky. Ty básničky uvnitř jsem napsal já, Petr Soukup, to je tady to. A ilustrace, to jste vy. A ty básničky, kterých je tam asi 60, tak potřebuju, aby k ním někdo udělal obrázky. Je tam uvnitř tvrdý papír, na který se dobře kreslí, nejlíp pastelkama nebo voskovkama, můžete používat i některé fixy. A já budu hrozně rád, když se stanete spoluautory téhle knížky a když pak asi za rok spolu uděláme výstavu, kde budou ty vaše obrázky zveřejněny. Všechny informace se dozvíte uvnitř té knížky. Nebojte, není to žádný pracovní sešit, normálně můžete počmárat knížku, což je úplně skvělý. Čau!